ČEZ je největším inovátorem, výrobcem a distributorem energie v této zemi. Je jedničkou na trhu a určuje komunikaci celého segmentu. Reprezentuje energii jako takovou. Poslední dobou sílí požadavek na jiný tón komunikace. Je nutné proměnit image neosobního giganta v pokorného a skromného vůdce, který rozumí lidem. Lidé zákazníci to očekávají. Nový styl komunikace všechny tyto skutečnosti respektuje. Hlavní myšlenka hovoří o naší společné energii, díky které vznikají úžasné věci. Každý den. My tuto myšlenku měníme v činy. Pojďme se tedy podívat, jak toho dosáhneme. Díky pokoře, skrze blízkost, s vášní, stavíme zákazníky do hlavní role, protože jsme elektřina, jsme plyn, jsme lidé, jsme s vámi. Bez našich zákazníků by energie ČEZu byla k ničemu. Je nutné, aby to okamžitě pochopili. Proto říkáme, že naše energie je až na druhém místě. Protože na prvním je ta vaše. Právě mezi skutečnými lidmi jsme našli ty pravé hrdiny. Vyprávíme příběhy, které ukazují jejich odhodlání. A říkáme, že ČEZ je tady pro vás. Poskytuje lidem dostatek energie, aby dokázali všechno, pro co se rozhodli. Příběhy musí být relevantní pro naši cílovou skupinu, pochopitelné pro širokou veřejnost a různorodé, co se týče námětů. Proto jsme vybrali příběh páru, který se rozhodne adoptovat dítě. Druhý příběh vypráví o muži s vášní pro lodě a touhou po plachtění. Různí lidé, různé příběhy, různé pocity. Všechny dokazují, že koncept funguje bezchybně v jakémkoliv prostředí s jakoukoliv náladou. To je ideální základ pro dlouhodobou kampaň. A nejsme sami, kdo si to myslí. Výsledky testů hovoří jasně. Výrazný nárůst hodnot u proklientského přístupu, prospěšnosti a know-how značky. 9% u televizního spotu Adopce a 10% po shlédnutí televizního spotu Loď. Spoty zároveň jasně odlišují značku ČEZ od komunikace jiných energetických společností. Vše jasně říká, že postavit zákazníka na první místo umožňuje rozehrát celou myšlenku v dlouhodobé komunikaci. Přestože má kreativní myšlenka velký potenciál, chceme ji ještě více podpořit a vytěžit z médií maximum. Proto jsme se rozhodli pro inovativní způsob prezentace první reklamy. Jedná se o zcela nový způsob zacházení s reklamou. Poprvé budeme spot vysílat v ten samý den, v nejsledovanějším čase, na všech televizních kanálech. Abychom získali co možná nejvíce pozornosti, reklamu uvedeme podobně jako nové televizní show.
Chceme lidem říci, jak jsou pro nás důležití. A nechceme zůstat jen u slov. Nejlépe to lidem řekneme tím, jak se k nim budeme chovat. Spojme tedy naše energie a pojďme do toho.